Tak na to dnešní kázání mě inspiroval výlet, který jste nás s Alenkou poslali. Takže jsme se tam dostali i na místa, kde lidé, kteří chtěli jít s Pánem, nějak uvěřili v Pána Ježíše a chtěli s ním jít naplno, tak se dostali potom do těžkých situací. A první takové bylo v Českém ráji, že tam jsou různá skalní města a jedno z těch méně známých tak je asi 10 km od Turnova, kde nejsou ty skály moc vysoké, ale za to vytváří tam takové různé labirinty, choreb a úzkých nějakých soutěsek mezi těma skalama. A jedno takové bludiště tak má uprostřed takové prostranství, viděli jste to i na té fotce té směrovky, že modlitebná u kalicha nebo nějak to. A skutečně se tam scházeli pronásledovaní křesťané na bohoslužby. A sice bylo to v době po Bílé hoře, kdy 1627 jsem si našel, že vydal tehdejší císař Ferdinand II. Patent o povinném konvertování nekatolíků ke katolické víře. A v tady tom nařízení byla obsažena klauzule, že pokud se nekatolíci neobrátí na katolicismus, tak musí do 6 měsíců opustit monarchii neboli emigrovat. A to bylo možné ale jenom pro ty bohatší, kteří byli svobodní, ale nebylo to možné už pro ty poddané, kteří patřili vlastně fakticky nějakému šlechtici a byli nemajetní vlastně nevolníci. Tak pro ty to možná ani nebylo. Takže pro ně byla varianta, nebyla ten útěk, ale byla možnost jenom pokračovat nějak ve víře a ve společných shromážděních jenom na nějakých utajených místech. A jedno právě tam bylo uprostřed těch besedických skal a později se to nazvalo to malé místo, které možná bylo tak jak náš Zboráč velké, že jo, tak a kolem skály. Tak to nazvali modlitebnou, ale nějakou dobu se tam scházeli právě ti bratří. A další místo, ke kterému jsme se tedy úplně nedostali, ale šli jsme jenom kolem, tak byla nějaká jedna malá jeskyně, byla kus od cesty a ta se zase byla pojmenovaná po kazateli Matěji Krocinovském. A ten se tam také po Bílé hoře někdy kolem roku 1634 schovával. Nejdřív měl nějaký pohnutý osud, že po Bílé hoře nejdřív emigroval, ale potom ho to táhlo vždycky zpátky, takže se asi 2krát vrátil, až nakonec se tam schovával u toho Turnova v té jeskyni a kázal tam lidem, až nakonec tedy byl chycen, ale dopadlo to ještě dobře, že ho jenom vyhostili a už tedy dožil v exilu. Takže to bylo další takové místo a jak jsem tady taky ukazoval tu fotku, tak to poslední, tak že jsme byli i v tom malém městečku v Německu, které je známé tak nějak víc tady v Čechách jako Ochranov, ale jinak Hernut. A tady to městečko začalo vznikat v roce 1722, takže už delší dobu po Bílé hoře, kdy pokračovalo ale pronásledování tady v Čechách i na Moravě. A ty zbytky přívrženců jednoty bratrské, kteří tu byli, tak nemohli se zkrátka scházet, nějak vyznávat tu víru. A v té době byl jeden mladý tesař ve Slezsku, který se jmenoval Kristián David a ten se dostal právě do těch končin, kde později vznikl Hernut a přesvědčil tam místního hraběte Zinzendorfa, jinak znovu zrozeného člověka, vydaného Pánu, že aby dovolil těm moravským bratřím se tam usadit. Takže vlastně ten hrabě jim poskytl tam prostor, kde nic nebylo a že tam může začít vznikat nějak to osídlení z tady těch přistěhovalců z Moravy. Takže se tam i ten sám Kristián David nejdřív jako mezi prvníma usadil a jelikož byl tesař, tak se tam podílel na výstavbě dalších domů, budov, modlitebny,
Zkrátka se tam ve velkém začalo stavět, ale v zimním období, když nešlo stavět, tak vždycky z Hernutu zmizel a šel zpátky na severní Moravu, kde kázal o Pánu Ježíši a říkal lidem o té možnosti, že můžou tajně utéci a že tam mají otevřené dveře u toho hraběte Zinzendorfa. Takže se tam začali další lidé tajně vystěhovávat a samozřejmě to bylo spojené s tím, že nemohli naložit si stěhovací vůz a všechno odvést, takže většinu majetku tady nechávali na Moravě a jenom s tím nejnutnějším, co pobrali, tak tam odcházeli a zároveň při tom útěku z Moravy tak nebylo to legální, takže jim hrozilo i zatčení, vězení, což se i několika z nich stalo, většinou Pán ochránil, ale když jsem četl tu historii dřív, měli jsme to téma na táboru před 2 lety, a takže to bylo takové hodně zajímavé, že dokonce tedy tam i někteří zahynuli jednotlivci tím, že byli uvězněni v nějakých nelidských podmínkách. Ale nakonec se takovýmto způsobem několik set křesťanů z Moravy vystěhovalo, založili v Hernutu základy města a i té církve moravských bratří. A navíc nezůstali ani všichni na tom jednom místě, ale postupně začali posílat i misionáře na další místa, nejdříve v Evropě a potom později i do všech možných dalších končin, které si dovedete představit, že do Ameriky i za Indiány a i za většinou populací tam a do Grónska posílali misionáře, do Jižní Afriky, Indie, na ostrovy ve Střední Americe. Zkrátka, kam jenom si můžete představit, tak vlastně doteďka po světě jsou místa, kde jsou ovlivněny právě tady církví moravských bratří. No a co chci tím vším říct dneska, proč to tak nějak tahám do kázání náš výlet, tak jednak jsem si tak uvědomil na těch místech, kde vlastně museli lidé utíkat před nějakým pronásledováním nebo se scházeli tajně, takže jaká je to i velká boží milost v naší době, že nic takového není, že což není samozřejmé, ještě za minulého režimu, tak vím, že bratři, nezažil jsem to osobně, ale z vyprávění, kde zkrátka tajná policie hlídala a i někteří se dostali kvůli víře do vězení. Takže není to zase tak dlouho, kdy bylo i pro následování tady, ale teď máme svobodu, že nikdo nějak nás neomezuje v tom, jak se máme scházet, nebo je tu zkrátka teď svoboda v tomto směru. A není to tak samozřejmé, že i jinde na nějakých místech ve světě, tak i v současné době samozřejmě křesťané pronásledování jsou. A takže je to opravdu výsada, že nemusíme se kvůli víře skrývat, nějak opouštět své majetky, stěhovat se někam do cizích zemí nebo něco podobného, co tady vlastně i na těch místech, tady v těch končinách dříve lidé, křesťané, zažívali. A v písmu Pán Ježíš vybízí své následovníky v Matoušově evangeliu 7. kapitola 13. a 14. verš, že vejděte těsnou branou. Prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kteří tudy vcházejí. Těsná je brána a úzká cesta, která vede k životu. A málo kdo ji nalézá. Takže tady je vyjádřeno i to, že cesta různých kompromisů se světem nebo nějaké polovičatosti není cestou do Božího království, ale naopak do záhuby. A pro ty naše předky se ta úzká cesta mohla zdát hodně složitá leckdy, protože, jak jsem říkal, tak to pro ně znamenalo opravdu potíže, ztrátu majetku, ohrožení života a spoustu dalších nepříjemností, nebo minimálně život mimo svoji rodnou zemi. Ale nabízela se tam samozřejmě jim i ta široká kompromisní cesta, kdy si nemuseli komplikovat život, mohli si říct, že
Co na tom, však i ta katolická církev uctívá stejného Boha jako my a nějak si to odůvodnit a zkrátka, že se můžou tvářit jenom navenek jako katolíci a bude to všechno v pořádku, vrchnost bude spokojená, oni budou v klidu, nebudou se muset vzdávat majetku, někam utíkat, riskovat svobodu nebo život. A zřejmě bylo mnohem víc lidí, kteří se přiklonili k tady té pohodlné cestě, jak pán Ježíš tam říkal, v tom, že po té široké cestě, že jde spousta lidí, ale po té úzké jen málo, tak většina si udělala právě tady ty kroky, že neutíkali někde do exilu nebo se nescházeli tajně, ale zkrátka šli cestou kompromisu, aby naplnili to, co chce vrchnost, ale jakoby v vozovkách asi nechtěli odpadnout od pána, ale když někdo začne jít po té široké cestě, tak to není do boží blízkosti, ale postupně nějak dál a dál od něj. Takže ti bratři, kteří šli tehdy tou cestou kompromisu, tak to nejspíš vedlo i k nějakému ochladnutí, až případně k odpadnutí od toho opravdového následování Pána Ježíše. A na druhou stranu ale ti, kteří se rozhodli jít tou úzkou cestou a třeba ti, co odešli konkrétně do toho Hernutu, tak položili základ potom k velkému probuzení jak v Hernutu, tak všude v okolí a moravští bratři ovlivnili i další probuzení, která potom byly v Americe a na jiných místech světa, že jednotlivci z řad těch moravských bratří tak měli velký vliv i na další velké evangelisty a zkrátka Bůh si použil tady tu věrnost opravdu ve velké míře a k takovému duchovnímu rozblažení, které nějak zasáhlo celý tehdejší svět. A jak už jsem říkal, tak v dnešní době se zdá všechno nějak zdánlivě jednodušší, že nemusíme se tady bát jít do shromáždění nebo se setkat na skupinkách u někoho doma, aniž bychom se nějak báli, že kdo nás potom uvidí nebo případně udá. A můžeme žít v klidu doma, nemusíme utíkat. Když někomu dalšímu mluvíme o víře, tak nám o boží lásce, tak nám nehrozí nějaké vězení nebo něco, jakékoliv nějaké popotahování. A teď nechci nějak být něco, že vyčítat, nebo jak to nějak je teď, že jsme nějak, proč neděláme něco to, ale zamyslet se spíš nad duchovníma pravdama, že proč na jednu stranu máme vlastně ty možnosti, aniž by nás někdo omezoval na první pohled, a na druhou stranu ale se toho zase v církvi tolik neděje. Když budeme upřímní, že v dnešní době, tak když to vezmeme v průměru, teď to konstatuju, není to kritika, ale konstatování, že asi zřejmě v průměru se scházíme o ještě méně častěji, než v té době toho pronásledování, co tu měli bratři. Neotvíráme třeba tolik své domovy pro nějaká duchovní setkání, jak oni. Případně i nezdílíme tolik ty duchovní pravdy s lidmi okolo, jako třeba ten Kristián David, který jsem jel vždycky v zimě na Moravu a v podstatě při těch jeho misijních cestách ho naháněli četníci po celé Moravě a on přesto hlásal tu pravdu o Pánu. My můžeme vlastně volně a přitom se to děje v menší míře nejspíše. Takže proč obecně nějak v té naší bezpečné době, tak v průměru nějak ty boží věci jsou méně v centru naší pozornosti, než byly třeba u těch lidí, kteří dříve byli kvůli právě božím věcem vystaveni nějak nebezpečí a pro následování. A právě chci ukázat takový princip z božího slova, že ono to jenom zdánlivě je v dnešní době jednodušší. A sice připomenu to podobenství, kde pán Ježíš říkal o rozsévači a konkrétně ještě už tu část, kde vysvětluje o tom, jak v které půdě to boží slovo neboli to semeno v tom podobenství vyroste. Takže
přečtu z Markova evangelia, 4. kapitola, 14. až 20. verš. Rozsévač rozsívá slovo. Toto jsou ti podél cesty, kde rozsívá slovo. Když je uslyší, hned přichází Satan a bere slovo do nich zaseté. A podobně ti, u nichž je zaseto na skalnatou půdu. Ti slyší slovo a hned je s radostí přijímají. Nezakořenilo v nich však a jsou nestálí. Když pak přijde tíseň nebo pronásledování pro to slovo, hned odpadají. U jiných je zaseto do trní. Ti slyší slovo, ale časné starosti, vábivost majetku a chtivost ostatních věcí vnikají do vnitra a dusí slovo, takže zůstane bez úrody. A pak jsou ti, u nichž je zaseto do dobré země. Ti slyší slovo, přijímají je a nesou úrodu 30násobnou, i 60násobnou, i 100násobnou. Takže tady vlastně Pán Ježíš vysvětluje, že jsou takové 3 skupiny lidí. A ti poslední, ti, kteří jdou tou úzkou cestou nebo těsnou branou, jak jsem tam četl na začátku, a neboli slovy tady toho podobenství, tak padá to Boží slovo u nich na tu úrodnou půdu a potom nesou tu úrodu 30, 60 nebo 100násobnou. To je jenom taková odbočka povzbudivá, že ten minimální užitek z tady toho podobenství tak není, že by jenom nějaký dvojnásobně, trojnásobně, ale ten nejmenší je tam v podstatě, že to, co jsme dostali my, tak Bůh skrze náš život rozmnoží 30násobně minimálně, nebo je tam 100násobně klidně. Takže je to určitě povzbudivé i, že Bůh si chce používat ty svoje věrné nejenom nějak trochu, ale chce skrze nás dělat i velké věci a pokud se to v našem srdci setká s tou dobrou půdou, tak v podstatě to, co do nás Bůh vloží, tak přinese mnohý užitek. Ale zpátky tedy k tomu podobenství ještě ty další 2 skupiny jsou, které nepřinesou užitek a výsledek je tam u nich stejný. A jedna ta skupina lidí je tam, kterou bych spíš zařadil do toho, jak jsem mluvil o těch lidech v té pobělohorské době, kde je tam o semenu, které bylo zase to podél cesty nebo na skalnatou půdu. A Pán Ježíš říká, že když přijde pronásledování pro to slovo, takže odpadají. A takže to bylo takové velké nebezpečí těch bratří v naší zemi před těmi mnoha lety, že se setkali s tou skalnatou půdou, nebo měli v srdci tu skalnatou půdu, kdy sice by rádi šli za Pánem, ale zkrátka díky tomu protivenství, které bylo, tak to nepřišel ten užitek. A určitě nechtěli nejspíš nějak odpadnout, ale chtěli jenom nějakými kompromisy se vyhnout nějak nepříjemnostem. Takže to vedlo ke kompromisům, ale ta jejich víra nejspíš okládala, až neměla sílu nějak měnit ani jejich vlastní život a natož potom nějak životy lidí kolem nich. A tak to bylo spíš asi to historicky, nebo ty místa, kde opravdu je nějaké pronásledování, že tam je to dané tou skalnatou půdou, že zkrátka ten užitek nepřijde. Ale pak je tam ještě ta další skupina, která nepřinese užitek a kterou bych řekl, že je zrovna to případ, kdy duchovně zkrátka to funguje tady velice i v dnešní době. A sice, že padne to Boží slovo obecně, nebo obecně ty boží věci, že to zapadne do trní. A Pán Ježíš říká o tom, co je trní, které dusí to Boží slovo a obecně ty jeho věci v našem životě a říká tady konkrétně, že jsou to časné starosti, vábivost majetku a chtivost ostatních věcí, že vnikají do nitra. Takže my sice díky Bohu nežijeme v době, kdy bychom se měli nějak kvůli víře strachovat nebo bát, ale není to ta kamenitá půda, která by nám víc hrozila, až na výjimky, ale za to se vyznačuje ta naše doba tou spoustou trní, které to všechno nějak se snaží zahlušit a která to má potenciál zkrátka udělat, aby ten užitek nevzešel. Takže jako na první pohled možná si to zdá, když jsme šli tak po těch místech, kde se schovávali ti bratři a kde zkrátka to bylo takové těžké, ta doba, tak ona je duchovně stejně těžká i dnes. Protože
tady ty principy, jak zmařit tu úrodu, tak fungují pořád stejně, akorát tehdy to bylo spíš na způsob toho pronásledování té kamenité půdy, která kdo nebyl dostatečně pevný, tak v té zkoušce neobstál. A dneska je to zase to, že zkrátka ještě takové méně nápadné v tom, že přichází ty věci, které se snaží to všechno přehlušit, že všude kolem vidíme takový ten konzumní způsob a spoustu věcí, za kterými se je možné hnát, ale v duchovní rovině je to trní, které zahluší vlastně ty boží věci, pokud jim dáme nějak moc prostoru ve svém životě a nemáme Pána skutečně pevně na prvním místě, tak ten užitek nepřijde, protože zkrátka, i když tuto pronásledování není, tak je tady to tiché, takové nenápadné od toho zlého, že to trní, které všechno zarůstá. A asi to znáte i ze zahrádek, že když něco vysadíte na zahrádku, tak to musíte opravdu dbát na to a hlídat to, že dokud je tam ten plevel malý, tak ho zavčas zlikvidovat, že on se snaží tak nějak plíživě, když potom třeba jsme někdy někam odjeli a přijeli jsme zpátky třeba po týdnu nebo po 14 dnech a to tak najednou na zahradě nebylo už vidět nic z toho užitečného, ale jenom spousta plevele. A takže skutečně je potřebí i nějak s tím počítat a věnovat se tomu, aby ten plevel nějak v našich životech se nerozplevelil. Ale co je pozitivní, tak i ten největší, nejhorší plevel, tak teď jsme zrovna, mě napadlo, že jsme před týdnem nějak poprvé letos byli, co má Alenčina maminka v Držovicích, tady zahrádku malou, naštěstí malou, takže obhospodařit, zlikvidovat tam nějak trávu, tak už trávy tam nebylo moc, byl tam jenom ten plevel, ale tak ještě, že se to dalo udělat, a to též je i v té duchovní rovině, že zkrátka tě s boží pomocí, ať je jakýkoliv ten plevel v našem životě velký, tak pokud si to uvědomíme, že zarůstají ty boží věci tím plevelem, tak je možné s tím pracovat a Bohu to předat a on to nám pomůže vyřešit, aby znovu ten užitek byl nastartovaný a aby skutečně to ušlechtilé, co Bůh chce skrze naše životy dělat, tak aby to se vykonalo. Takže mějme se tedy, jenom zakončím, že aby jsme se měli na pozoru, aby to boží slovo skutečně padalo vždycky na tu úrodnou půdu, aby ty boží věci byly na tom předním místě v našich životech, protože láska k Bohu je to hlavní, co by mělo být motivací našeho života. Hned ta druhá, láska k bližním. A nenechali jsme se nějak pohltit těmi starostmi nebo vábivostí majetku, chtivostí věcí, ale abychom přinášeli Bohu skutečně ten mnohonásobný užitek a aby jsme šli po té úzké cestě a úzkou branou. Takže jenom jsem tak chtěl zdůraznit dnes, jsem si uvědomil, že ono sice na první pohled doby, kdy je pronásledování, tak je to jedno nebezpečí, jak zahlušit boží dílo, ale tam, kde je nadbytek, blahobyt, tak je to naprosto duchovně minimálně stejně nebezpečné, aby ten užitek v našich životech nevznikl, pokud to do našeho života pronikne už na nějaké příliš přední místo. Amen.